Ahoj, my vás vítáme z naší dovolené na Islandu. No a nás čeká poslední celý den na Islandu, tak se ho jdeme společně užít.
rychlíku čekáme na naše letadlo a za chvíli odlétáme zpátky do Krakova. Island je nádherný a jestli nevíte, zda si letenku koupit a vyrazit, neváhejte, kupte ji a navštivte tuhle nádhernou zemi, protože má opravdu co nabídnout. Je to tu fakt nádherný. Jo, a jsou ještě tady drahý ceny, jo? To je pravda, je to tady docela drahý, takže se připravte docela dost peněz, ale za ty zážitky to stojí. Mějte se hezky a zase u dalšího cestovatelského videa někdy. Ahoj. Ahoj.